To už je trošku lepší. On totiž už je 11 hodin a měl by tady vystoupit jeden pán. A když neuslyšíš, že tady jste, tak je možný, že vůbec nepřijde. Tak zkusím ještě jednou ten pozdrav všichni najednou. Tak schválně pozor. Ahoj děti! No, to už je trošku lepší. A já tady vidím, tady je spousta dětí. Tady mi právě tíkají. Čau, jak se jmenuješ? Julinko, kolik je ti roku? A odkud seš? To nevadí. Spelřimova není, to jsem právě jako si myslel, ale ne, ale to nevadí. Důležité, abys to věděla, kdybys náhodou to potřebovala. Tak, a jak se jmenuješ ty? Silvinka. Silvinko, ty jsi odkud? Z Panela. Výborně, z Paneláku. Takže to se máš asi kousek, viď? A budeš chodit si sem hrát? Jo. Tak, to je dobře. Já tady jdu vedle. Tady nějaký chlap. Čau, jak se jmenuješ? Matěj. Matěj, kolik je ti roku? 6. Půjdeš do školy? Nepůjdeš, nechce se ti? Ne, já mám odklad. Teda ty se máš, to ti všechny děti ve školce závidějí, víš to? No, já bych si taky dal odklad, ti můžu říct. No nic, to sem nebudeme tahat. Tak ještě jdu sem za holkama. Čau, jak se jmenuješ? Karolínka Zachová. Karolínko Zachová, kolik je ti roku? 6. A s kým tady dneska seš? Ani. A kde je mamka? Dobrý den, mamko. Výborně, tak se tady půjde všichni. Ještě jsem jdu dozadu. Čau, jak ty se jmenuješ? Adelka. Adelko, ty máš něco namalovaného na obličeji. Co to je? Rákosníček. To je ale hezký rákosníček. A jak ho tam budeš mít dlouho? Asi jenom dneska. A není to škoda? Nechtěl bych ho tu zítra třeba ukázat ve školce? Jo. Jo, viď? Hele, možná kdyby ho doma trošku jako namočila a pak si lehla do postele, by ho potom mohla mít na polštáři, nebylo by to hezký? Ne. Nebylo, dobře, tak já vás nebudu navádět. No každopádně je tady spousta dětí. Prosím tě, na co tady čekáš, mi řekni. Nevím. Výborně, takže ty nevíš, to dobře. Tak tady máme nějakou nápovědu. Čau, jak se jmenuješ? Filipe, na co tady čekáš? Na Michala. Výborně. Jakýho Michala, ještě mi řekni. Kouzelné školky. Na Michala z kouzelné školky, prosím vás pěkně. Čeká tady ještě někdo na Michala z kouzelné školky? Vy všichni na něj čekáte? A tak my jsme říkali, že tady v 11 bude, já si sama povídám už 11.05 a Michal pořád nikde. Tak víte co? Zavoláme ho. Jste pro? Ano. Ale bacha, aby jsme volali všichni najednou, tak já to odpočítám. Takže já řeknu 1, 2, 3 a vy zakřičíte Michale. Jo? Tak bacha, jdeme na to. 1, 2, 3. Jako dobrý, ale říkali jsme všichni, prosím vás pěkně, a tohle nebyli všichni. Tamhle v závěru jsem viděl slečnu třeba, že nevolala a tak, a ten Michal prostě nepřijde, když nebudete křičet všichni. Hezky, tohle bylo slyšet, možná uši v hlavě, ale pořád to bylo málo, hele. Tak zkusíme ještě jednou do třetice, a že by nám pomohli taky rodiče? Ano, no nevypadají nadšeně teda, ale zkusíme to, jo? Tak bacha, počítám, 1, 2, 3. A je ticho. No to musí zatleskat, ne? Oni jsou tak vykulení. Máte rádi Michala? No já ho miluju. A těšíte se na něj? Já strašně moc. Zvedněte prst a ukažte mi, jestli už tu je Michal, kde je? Nahoře není. To jsem já, zavolejte ahoj! Stoupněte si, ať se podívám, jak vypadáte. Proč stojíte, sedněte si. Chcete, aby byla legrace? Chcete vidět světové vynálezy? Tak se podrbejte a poškrabte se a pošimrejte se a vykulte na mě oči a chytněte se za hlavu.
autem, ale vypadá. Chytněte se za nos. A za vlasy. Ukažte mi ruce. No, špinavý. Kdo si se mnou dneska bude hrát, dostane ode mě světový vynález. Chcete? Tak mi ukažte, jak se na mě těšíte. A zvedněte ruce. No, špinavý. Jsem moc rád, že jsem tady a bude to legrace. A jestli vydržíte až do konce mého vystoupení, tak možná sem přijede i František. Už jste ho volali? Ano. Ne? Tak zavolejte všichni Františku! Tak doufám, že to slyšel. Zvedněte ruce. No, špinavý. Udělejte umyvadlo a napuste tam vodu. Ne studenou, teplou. Strčte tam hlavu a chytněte špunt. Myjeme si ruce a nohy a břicho a cákáme. Ne na mě. Cákáme. Jsem ručník. Cákáme. No, teď si musím vyměnit tričko, sprcha. Kamarády vedle sebe, před sebe, pod sebe, tam ne, voda teče dolů, voda teče nahoru, voda teče do ponožek, pořádně se vyždímejte a usušte si vlasy. Víte co, převlíknem se, sundejte si kalhoty a sukně, sundejte si trička a košile, sundejte si trenýrky a kalhotky. Vy jste tady nahatý. Ukažte mi, jak se doma stydíte, když jste nahatý. Holky to dělají úplně jinak. Jak to doma dělá máma? Nebo táta, ježišmarja. Vemte si na sebe tepláky. Bundy. Čepice. Bambule, kluci si vytáhnou zip. Teď vám to sluší a já si jdu s vámi hrát. Potřebuji jednoho kluka, jednu holku. Koho si se mám vzít? Kdo bude ten první, kdo si odnese super vynález od Michala? Kam jdete? Jeviště se pomalu posune do přírody. A tak jo, tak tamhle ten kluk v té červené čepici a třeba tahle nejmenší holka na světě. Zatleskejte holce i klukovi. Tak, kde máš? Ten kluk si zundal čepici, já ho nepoznal jako. No, no, musíš si vzít tu čepici, jinak jsi úplně někdo jiný. No. Tak pojď sem, tady nejsou schody, tam je sice výtah, ale nejezdí. Tak, holka už je tady nahoře, kluk jde výtahem, já to věděl. Jak se jmenuješ? Ane. Jak se jmenuješ? Filip. Jak se jmenuji já? Vy si to pamatujete? Tak, co budeme dělat? Budeme hrát na hudební nástroje. Zkuste chytnout housle a udělat šmidly pidly na housle? Ano, super. Hraj na housle, kámo. Ano, dobrý den. No, tak to je pila. Zkusíme trumpetu. Blum. Zkusíme buben. A basu. A zkuste taky kytaru. No. Pane dirigent, ukloňte se. Začínáme. 3, 2, 1, housle. A všichni. No, počkej, jak to máš ty housle? To je kartáček na zuby. Ukaž, to jsou boxerky. Trumpeta. Trumpeta, co to piješ? To je dlouhej nos, jo, na mě asi. A buben. No všichni. On chytá komára. Ruka. Basa. No, to je spray po mamince. A tohle je, co? Co? On si trhá knoflíky. A teď kytara. To je dobrý. No, a on si žehlí tričko. Všichni. Trumpeta. Buben. Hlava. Omdlíme. Zatleskejte si. A kdo zná Michala, ví, že teď udělá super světový vynález.
Hned jsem zpátky. Je tady, já tady zůstanu. Hele, co to bude? Co je to za divný brčko? Nesměj se mi, ty bramboro. Nejsem bramborák, nejsem. A ty jsi palačinka. Co to je? To je nějaký praporek? Nesměj se, jogurte. Tyjo, holka dostane super dárek od Michala, super dárek, co to je, co to je? Zatleskejte holce! Co dostane tenhle ten kluk? Hokejku, jo. Být hokejka. Co to je? Mohla by to být Jágrova hokejka. Stejně už to pověsil na zemi. Ale nebo pozor, mohla by to být dědova fajfka, anebo taky pistolka. Podrž to, já to dodělám. Nepotřebuji pravinko ani gumu. Já to chytnu, já to otočím, já to zmáčknu a taky to tady zašpičatím. Holky a kluci, co to je? Ty nevíš, jo? A teď? Letadlo pro kluka, zatleskejte klukovi! Chcete další dárky? Zahrajeme si karty. Kdo mě porazí, dostane super dárek. Kdo bude hrát? Budeme hrát všichni. Sedněte si ke stolu. Zvedněte ruce. A ukažte mi, jestli nemáte falešné karty. Zahrajeme si karty. Jste připravený? Kdo mě porazí, má super dárek od Michala. Ruce sem. Mikrofon si dáme trošku malinko míň a zamícháme karty. Rozdáme je. Schováme se, vykoukneme a teď pravidla hry. Házíme karty na stůl před sebe. Trošku rychleji. Kdo nebude mít žádnou kartu v ruce, zvedne ruce. A kdo zvedne ruce, první vyhrává dárek od Michala. Dobře, na vás vidím. Jste připravený? Ruce dolů, zkouška. Házíme. A vyhrál jsem já. Všem pozor, to byla jenom zkouška teď. Doopravdy. Kdo bude mít první ruce nahoře? Vy, no ještě ne, poprvé. Až řeknu teď. No to jsem ještě neřekl. Já vysvětluju pravidla. Takže až řeknu teď, dáte. Jestli jsi nervózní, vem si lentilku na uklidnění. Nesměj se mi, ty jogurte. Jdeme na to. Takže samý míchám asi teprve, ne? Mícháme, rozdáváme, neškubej tady sebe jak škubánek. Schováme se, vykoukneme a až to řeknu, můžete dát ruce nahoru. Připravit? No tak tohle to nebo. Kdo se projde náměstí? Už jsem zpátky. Připravit jsem řekl, ne teď. No to jsem neřekl. Pozor, já se potrbu. Ještě jsem tak slušnej. Teď. Stejně rychlý, tak ještě. A to nemá cenu. Potřebuju kluka, potřebuju holku. Kde jste? Zavřeli oponu nebo co? Dav bere herce mezi sebe. Tak hele. Tamhle ten kluk,
aby to bylo spravedlivý, a podívám se ještě na nějakou holku, tak černá holka, pojď, zatleskejte klukovi a holce. Jak se jmenuješ? Kája. Kája, jak se jmenuje kluk? Vypadáš bezvadně jako rákosníček? Míša. Ty se jmenuješ Michal? Co pak já jsem takhle zelený? Řekni mi, jak se jmenuješ? Michal. Asi tady mám bráchu, to jsem nevěděl. Plácí mě. Holky a kluci, já udělám legraci a oni to po mně budou opakovat. Tuhle soutěž miluju. Máte palce? Tak je držte, jdeme na to. Píšťalku, hvížďalku a teď jim držte palce. Dobrý den, dobrý den. Co má
marmeládu, jo? Cože tohle je jaký kečup? Nesměj se mi, ty knedlíku. Mobil, jo, to jsi se hodně spletla. Co to je? To je spíš plácačka na mouchy. Co to je? Je vidět, co jste snídali? Tohle je párek v rohlíku. Je pro tebe dobrou chuť? Jo, ten kečup jsem zapomněl. Teď se mi tady trošku roztek. Na, teď jsem popatlanej. Hele, dej mi ruku, tu prázdnou. Teď nevíš, která to tady dá. Tady máš kečup, no a otoč si ke mně zády. Zatleskejte klukovi! Zvedněte ruce a obejměte mámu. Obejměte tátu. Obejměte strom. Byli jste nahoru. Udělejte si hnízdo, vrabčí hnízdo na hlavě. Nasypte tam zrní. Už letí ptáci. Chytěte se větve. Houpeme se jako opice. Ruka, ruka, padáme. Chytne nás táta. Obejměte rodiče. K sobě víc. A dejte jim pusu. Něco vás naučím, ale doma to neříkejte. Umíte trhat knoflíky? Takhle. Neříkejte doma, že jsem vám to řekl, jak se to dělá, jo? Najděte si knoflíky tady někde. A kdo utrhne dva... Neptej se, maminky, můžeš. Ano, Michal ti to dovolil. Kdo utrhne dva knoflíky, dostane další vynález, jo? Ne moje, ale ty vaše, ano? Ty nemáš, asi si viděl už moje představení. Holky a kluci, takhle se trhají knoflíky. Dívejte se. Kolik je hodin? No jo. Hodin je hodně, to utrhnu možná jenom jeden. Červený, teď! Táta, právě teď odbyla. Otoč se, mamila, dozadu. Což takhle táci? Což takhle táci? Šo, šo, šo. Šo, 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 šo. Martušová, to nejde utrhnout. Víte co? Chytěte si své knoflíčky a kdo je nemá a nemůže trhat, tak ať trhá sám se sebou. Budeme hopsat, skákat, tancovat a trhat. Protože? Jo, za chvíli bude oběd. A tady v Lidlu mají dobrutky veliký. Teď! Pasila myšička kašičku, na zelený krenličku. Domů jdeme, domů jdeme, domů jdeme, domů ne. Je, je, je. Je, je, je. Je, je, je. Je, je, je. Je to paráda, ale noci na záda. Co to je? Kdo to pustil? To je nějaký pražský jaro, ale my nejsme v Praze. Zelené, já vím. Všichni! Jožit, vážit, už si zuby brousí. Jožit, vážit, kouše sa jerdousí. Na Jožina vážit, kouši to napadlo. Letí jen a pouze, praž moc letadlo. Dáda. Sluníčko, sluníčko, pokoj jim a všichni! Hej, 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 hej. Vy jste super! Točíme! Tleskáme! Tadle zimo! Lidl! Michal! A já mám ještě jeden knoblík. Ale já ho tam mám. Knoblík.
Pavlík. Zatleskejte si všichni. Ruce. Hrnec. Voda. Hlava. Brambora. A oloupeme. Špagety. Do vody. A zamícháme. Osolit. A vyždímejte citron. Druhou půlku. Nastrouhejte mrkev. Rozbijte vejce. Mamka, taťka nejsou doma, rozbijte tři. Umyjte si ruce. Strouhanku na hlavu. A předem nasekejte řízky. Potřebuju kluka, potřebuju holku. Pojďte všichni. Ne, počkej, to ne. Co to je spléhno, je to slovo. Tak sem pojď ty, no. Je tady ještě někdo, kdo... Chceš sem jít? Nechceš, škoda. Holky jsou tady. Neklepej na mě, nejsem dveře. Pojď sem ty. Zatleskejte klukovi a holce. Tentokrát jsem je vzal z první řád. Tak, jak se jmenuje slečna? Majda. Majda, jo. Nejseš František? Já jsem Míša. Já se musím zeptat maminky, protože to vypadá na našeho bráchu. Ty se jmenuješ Michal? Jmenuji se Michal. Jo, Michal, aha, no tak to je dobrý. Jsem se lek. Holky a kluci, už bude léto, těšíte se? No, ono vlastně už je, ale na prázdniny všichni. Ukažte, jak umíte plavat. Plavat dozadu. Zkuste se potopit a čvachtat u břehu. Připravte se, protože my jsme s Lidlem se domluvili, že tady bude bazar všichni. To je dobré. Počkej, co děláš, čověče? A čvachtáme se. Uklouzneme. Utřete se. Sprchujeme se ruka. A teď je to studený. Potřebte se. Zamávejte mámě. Tátovi. Žralokovi. Zpátky. Zpátky, čověče, dělej něco. To je čubička. Teď do hloubky, jo. 3, 2, 1. Žitěte si nos a kdo vydrží nejdéle pod vodou, takže? Já už nemůžu. Vyhráli jste. Zatleskejte klukovi a holce a ruce tleskaj. Do hudby. Co dostane holka? Máte rádi legraci? Teď mi něco napadlo. Znáte pohádku o červené karkulce? Počkej, nějakou těžší. Znáte pohádku, jak se to jmenovalo? Perníková chaloupka. Znáte pohádku Hrnečku vaš? Znáte Sněhurka a sedm trpaslíků? Jo, dobrá pohádka. Sněhurka šla do lesa. Co roste v lese? No, tak Sněhurka si utrla houbu, kousla si a usnula. A super pohádka. Cože? Do čeho si kousla podle tebe asi? Do jabka. Musím to předělat na jabko. Holky a kluci, Sněhurka si kousla do jabka, ne do houby. A pak ji teprve musel vysvobodit princ. Tohle je slavný ohryzek z pohádky Sněhurka se u trpaslíku. Tohle snědla Sněhurka, tohle zbylo, takže si to dojez, zatleskejte holce. To je umělecké dílo, víte, nevíš, jakou to má cenu. Tak, co dostane kluk? Chceš taky hamburger? Ne? No tak knoflík nějaký nechceš? Tak co by to mohlo být? Tak počkej, ještě by to mohlo být lívanec.
Ovšem tohle uhodnete všichni. Co to je? Medaile. Zatleskejte. Ukážu vám vynález, chcete? Holky a kluci, tohle si můžete doma udělat taky. Stačí velký papír, může být puntíkovaný, barevný, starý, tady někde popsaný, počmáraný, ale důležitý je, aby byl velký. A teď se pozorně dívejte, abyste i vy dokázali doma udělat světový vynález. Jdu na to. Tuhle tu špičku musíte dát do středu. Do stropu. Já! To vypadá jako kytka. Voní to. Přivoňte si všichni. Jaký foj? Udělejte všichni. Dlouho to vydrží nafouknuté, nemusí se to zalévat, je to můj vynález. Nafukovací, ano, tady je. Co je to za divný? Co je to za divnou bambulku? Se smějí maminky, nechápu. Ještě, že jsem vodítek. To je program pro všechny. No už mi ho nevracej, byl na zemi. Hele, červený. To asi proto, že se stydíš. Tady je taky červený, tak už buď hodnej, kamarádi, tady jsou a nebudeš tady lítat. Ukloň se a řekni promiňte. Hele, je to balón, já do něj kopnu.
Foukejte, dělejte vítr, mám velký balon, letím nahoru. Míjím D1, vidím zácpu. Vidím humpolec. Hlavničku krok, no, to vidím taky. No. Já ho nemám malýho. Vy tomu nerozumíte, bož se, padám dolů. Slyšíte mě? Já nemám padák. Vyznamenání a náušnice. Kalonku neslob, sem si v lese buď hodný. On spí, slavnostní otevření Lidlu a on... A když řeknu, že přijde František, co ty na to? Mám ho, nemáš. Potřebuju kluka, potřebuju holku, mě to nejde. Pojď ty. Jo. Potřebuju holku. Pojď ty. Zatleskejte klukovi a holce byli tentokrát ze strany. A hned po nich tady bude František, protože už mezi vámi proběhl. Jak se jmenuješ? Vicky. Vicky. Jak se jmenuje kluk? No ty nejdeš, jo? 5, 4, 3, 2, 1. Na závěr ten nejlepší dáreček. Já si vyberu sám. Pojď ty. Zatleskejte klukovi a holce. Já jsem Kuba. Já jsem Kuba, já jsem Michal. Česko-Slovensko hledá superstar, tedy našli někoho s červenýma vlasama. Ovšem to byl asi nějaký člověk z Marsu, nebo co? My máme tady dvě děti a mezi dětmi nikdo nehledal. Mareš se omlouvá, stojí ve štrulu na D1 a Lamborghini mu už nejede. Můj trabán jsem dojel, zkus nám zaspívat něco ty. Já vím, že ta nervozita je velká. Prší, jen celé je kam koníčky pojedeme na Lukášku, Kačka za kuka. To byla interneční vložka. Zatleskejte holce! Zpívej ty. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ní myslivec. Došla elektřina. Zatleskejte klukovi! Dobrý to bylo. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. A tady jsou dárečky. Něco pro holku. Co to je? Nepovedlo. Co to je? Zatleskejte holce, mamince to nepočuj. Co dostane tenhle ten kluk? Asi mu to budete závidět. Ale to se nemá, co to je? Ještě to nikdo neuhod. A všichni kluci to budou chtít. Tak co to asi může být? Co? Smějí se mi ty bramboráky. A já to dám dohromady. Co to bude? Opravdová bambitka, špuntovka, nikomu neublíží, je plná vody. Ovšem pozor, teď to přijde, já tam udělám špunt
až ten špunt vyletí, uvidíte ho ve vzduchu a budou prázdniny. Tak, dej ruce vzhůru. Obě dvě a nech je tam. Opasek je magnetický. Zatleskejte klukovi! Máte rádi Františka? Tak prosím vás, trošku jděte od jeviště kousínek dál, protože on je malinký, až sem, už je připravený, až sem přijde, tak aby se nelek, taky se na něj díváte doma sami, nebo jste tam dva, tři. A tady vás moc. Takže, máte ho rádi? Na závěr. Máte rádi toho malého skřítka z fanfárie? Maminky mají taky rádi malého skřítka? Ať je odkudkoliv, rozumím tomu dobře. Bude tady František, budete trošku vykulený, ale František a Michal to patří k sobě a měl by být opravdu všude. On mě nepozná, já nemám kšandy. Musím rychle něco vymyslet. Puste si kouzelnou školku. Ruce! Kšandy! Já vás taky. Kde jsi? Michale, tady jsem přeci. Já tě nevidím. To je legrace. Pro mě ne. Tohle jsem tedy ještě v životě nezažil. No tady je. Konečně tě to napadlo. Ahoj holky, ahoj kluci. Mějte se fanfárově, ahoj. Vykulený jsem. Rodiče ovšem v tuto chvíli tleskají. Kdybyste je viděli, radši se sem nedívejte. Holky a kluci, dobře, takhle to nemůže skončit, to byla trošku lumpárna ode mě. Holky, posloucháte rádi hudbu? Kluci, máte doma tablet? Holky taky? Mobilní telefony? MP3, MP4, něco vám to říká, ale já jsem vymyslel MP6. Pač. Kapacita 11 tbl. Kdo tomu nerozumí, tak to je opravdu na hudbu neuvěřitelná kapacita. Tam je veškerá hudba, je to trošku větší, nevejde se to do kapsy. Já zmáčknu kohoutek a začne hrát hudba, chcete? Takhle, pojďte ze zadu klidně blíž k jevišti, jak slyšíte. Se to opravdu pak užijete. Chtěl jsem vám říct asi tohle. Ta hudba vás osvěží, přinutí jaksi k tanečnímu pohybu. Já potom uteču a najdete mě až na náměstí. Holky a kluci, na závěr. Nemusíš si sundávat brýle, nemusíš, ne? Na závěr MP6 přehrávač. Dig dig bang da bang da da bang bang. Dig dig bang da bang. Křídla motýlí. Shock! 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 Shock!
noc, zítřka jsem zase v kouzelné školce. Dívejte se, zavolejte, čau! Byl jsem rád, že jsem tady byl a že Lidl mě oslovil a že můžu otvírat skoro všechna hřiště. Ne skoro, mimo jednoho, opravdu všechna. Mějte se hezky, nashledanou! To ovšem není ještě konec. Prosím vás, buďte úplně v klidu, jo? Žádná panika, to bych se hodně bál. Oh,